Dopadem od rodičů? Já žádné nemám. Ale jak chcete prokázat, že si vás neodpisují zdaní? To oni mě ovypisují, ale až dostanu finanční tady od vás, určitě přestanu. Nemám žádné bydliště. Nemůžete se osamostatnit a zůstat na ulici, chápete? Jenže dokud se neosamostatním, nemůžu žádat o práci. Pak si musíte sehnat nějaký byt. Všechny peníze utratím za školní. Tak budete muset si dělávat víc.